adjust my mojo, flashing, flashing, hold for the photo, my flavor's fun. You're so photo, my bad, my bad. I'm in Quasimodo at 2 a.m. The bell tolls for the Momo. Had a few in a row, pugs at the party, yeah, you should go. So headed to the club, gathering my crew. Oh my God, what's that they do? Billy got keys, brand new V. She grabbed my hand, ready to blow. Na tuto střelu neměl brankář nárok. To byl infarktový moment. Frank Lampard si staví balón na značku pokutového kopu. Míč je přesně tam, kde by být neměl. Mimo. Abych byl upřímný, nemyslel jsem, že skóruje. Vypadal hodně nervózně. Nepustil míč za svá záda. A může být hlavním hrdinou pro svůj tým. Sebevědomí z něj tedy zrovna nečiší. Proměňuje. A nervy drží na uzdě. Nepřipadá mi v úplně ideálním rozpoložení. A skóruje. Psychicky mívá navrch brankář a proto si každý střelec nahlas oddychne. Vybral si náročné řešení, což se nevyplatilo. No, to opravdu ne, ten rozběh se mu skutečně nepovedl. Gól! Lépe už se to asi kopnout nedalo. Pozornost je teď upřená jen na něj, má to ve svých rukou, tedy nohou. Přišel, kopl, trefil. A hlasitě si odfrkl. To je infarktový okamžik, proměněná penalta totiž znamená vítězství. Proměňuje a drama je u konce. V normální hrací době mohl zápas skončit jakkoliv, ale v penaltové loterii působil jistějším dojmem a po zásluze mohou slavit výhru.